jsme natočit dvě videa za jeden den. Jedno je po 9. Budu se jít na stream a přitom budu hrát PUBG. Já jsem dělal na Flup, je to mega dobrý YouTube kanál. Coins. Kolik mám coinů? No, člověk to rád viděl. Kolik? 78, yes. 78 coinů na streamu. What the fuck? Excuse me, what the fuck? Dostaneš za každých 5 minut na streamu, dostaneš tam pocit, že 2 nebo 3 koně. Jsem živý. Ale bohužel. Já nevěřím, nevěřím. Tak jim nevěřím, to je úplně. Já nevěřím nikomu v té době taky. Kolač, já nebudu kolektovat, já budu sbírat. Takže prostě kolač. Prdele, jak má ten mnoho prostě. Já mám hnusný skin, ty vole. Jo, bažuje, prostě. Jsem vlastně lepší, ne, vole, jak ten. Ne, já jsem si hlasný, jo. Teď tenhle ten žlutý, jaký je pěkný. Šest kojnů chybí dost. Ale dneska je nedám. Jo, dneska ale nebudou. Dneska ale nebudou. Krásně hru Fortnite. Já si myslím, že očkování je jediná možnost, že to kolo zbavit. Hele, tak samozřejmě jako nebudu tě lhát, je to tvůj názor. Já nevím, jako když se lidi na očkou, tak proč volí po tom, když tak je průzorivostně mnou vytáhnout. Tak jdeme na sosnovku, ne? Jdeme na sosnovku. Jmenuji M. Jestli se chceš naočkovat, tak určitě do toho dníka, kde má svoji volbu, svobodu, že jo? Ale já do toho určitě nebudu. No taky nebráško. Jakou máš práci? Jakou máš práci? Mám dobrou práci. Jakou máš práci? Mám dobrou práci. To lepím? My jsme proč se to klepí, tak to well played. Tak jo, pět. Hele, máš to po písku videa. A budu to zpívat, jo? Co tu, jakmile jsi říkal, že jakmile dostanu to, YouTube partnerství... 500 coins se dá koupit s pošerou. No, mám moderátor za 10 000 coin, bráško, tak to nedám. Třeba za život. Nikdy za svůj život bych to nedal. Hej, to je hruza. Vyjde do videa. Já co mám s tím? Ať si se můžete hrát, třeba 3 věnů. Když já jsem se už měl označit, to toho dám dole, to ne? Pohodí, ale se to jsou majku, on je tak blízko z toho. Je tam nějaký důvod, jo. Kýda. Ty už by mohli cenzurovat, tak to dám k ně pryč, jsem to schopný. A je do prdele. Tak já zdrám, seru na teammate, prosím. On má někdo AVM-ku a užku. What the fuck? Je proč mám žádný loot třeba? Já už se aktivoval teammate. Na hru skoro duo, no. Tak skoro solo. Jo, no, tak to je horor. Hrát? Chci se prostě hrát, dělat se na stream a ještě mluvit. Je to geniální, to vám říkám. Stream snipery. Ty, jim. Ne, ne, už oni na... To jsem... Hele, můžeš, když si koupíš. Stánička. Do prdele. Tu řepní díry. Dostal zase setkáva. Ty babon také mrtvý. To je můj aim user, Petráček. Ještě Petráček aim.
Ale já nevím. O, tom se, no, to je slabý. Kdyby to lepší, aha. Já se sázím, že jak tedy poběžím nádherně, tak dostanu hru a prostě mrtvej, no, prohrám. Takže někdo mrtvej? O, tak tohle to je celkem na něco. SLR-ko. SLR. Je to mega dobrá zbraň třeba, kam. Možná se nebo Sonak kráva SLR. Já nechápu, aby tady mohl někdo zemít, tak jsem byl vůbec a prostě běžel rovně, no. Ty jsi měl, kdyby byl tam někdo na střeši. Na granát, a panvičku. Já jsem debil. Já jsem umíjel. El Kripos. A ty jo, já musím teď zdrát. Ču. A zdrám. Si potom si musím převlíct. Musím fetnout čtení knížky, abych mi máma nezabavila mobil. Tak teď pověříme rovně, já se napíšu do chat coins. Coins? A kolik mám coins? Kolik mám coins? 82 mají už. Nic nesázím, že ten typek mě viděl, jak skáču a jdu pryč. A že chvilku koupím hlavu. Zatím za mnou nikdo neběží, tak to zatím to bude. Já mám rád to, že když mě někoho zezadu, ale... Takže on střílí na druhou stranu, na mě. Tak. Buď toho si nám revolverem. Ale chci revolverem. Si na druhou bude. Revolver, má být na šestu. Tady jako za hru se, what the fuck, excuse me, what the fuck. Tady někdo byl. Ale Berinka po nikom. Sto lajků. Tamhle je, jo. Jo, tamhle. Kdo ho viděl, tam přibíhal? Do toho baráku, tak mi napíše koment. Za 100 lajků, kurzík. Jako jistý, tak děkuju moc za 102 lajků. Ty taky dobře si, když takhle jdeš. Umím se zastavit, řekni si. Do, ano, prostě. No, už jsem to měl, ale... To nabukám tebe. No jo. Ale jak, mega. Ten ty pak neměl že se nezastavil za bodu, kamo. Jako mám už doufat, že prostě na mě tak někdo nevyběhne. Já se mi jim radši skupnu tu sprinty. Já se tam mega bojím. Je taky to, když jsi prostě s kartkám. Prostě níž kde kdo je. Co to? Co to dělají kámo? Loga kráva. Server se lagoval. Seru na to, prostě beru entro. Tu prdele. Tady končí tohle video, ale já to nemám vole. Tu prdele. Já se jen... Coins. Mám tady končí... Ha... Tady končí video. Tady bylo, když tím tak končí video. Jo, nazdar. Tak počkáme teď pár sekund. Tak čau.